Autobusová zastávka Zdíměřická se nachází na ulici Ke Kateřinkám, což je shodou okolností i název vedlejší zastávky. A na druhé straně čtvrť jménem Kateřinky, shodou okolností také název vedlejší zastávky. Přestože zastávka Kateřinky je jenom kousek od nás, tamnější uspořádání silnic neumožňuje přístup na tu zastávku, takže třeba pro ně může zastávka Zdíměřická sloužit. Od Kateřinek nás ale odděluje zelený travnatý pás, takže teďka stojíme ve skutečnosti na území sídliště Opatov. Díky zelenému pásu s elektrickým vedením se můžeme podívat se okolo. Na jedné straně je to dálnice D1 do Brna a na druhé straně vede pás prakticky do nekonečna a přechází v Milíčovský les. I když si možná pod sídlištěm představíme samé paneláky, tady tomu tak není. Obrovský prostor zabírá areál školy a školky a ještě gymnázia s různými hřišti a zahradami. Obytné domy jsou na druhé straně a táhnou se až k velké opatovské silnici. A na té jezdí dvě metrobusové linky od metra Opatov a Háje, takže je často výhodnější dojít ten úsek pěšky, než čekat na této zastávce. Zdíměřickou totiž obsluhuje jen jedna příměstská linka 363 do Čestlic. A přitom dříve se jezdilo více linek a před rokem 2002 dokonce i městská 227. Nástupiště ve směru do Prahy je jako obvykle dost jednoduché, ale má i průchozí střížku, takže čekat se tu dá. Kousek dál po směru jízdy je i místo původního opačného nástupiště, tam je ale dnes přechod a taky zastávka z Prahy na druhém konci parkoviště. Je zajímavá zhruba jenom zvláštním tvarem chodníku a trochu nepraktickou nutností vjet přímo za stojící auta. Celé je tu to hodně zelené, až to skoro vypadá, že se tu předhání v počtu stromů. A to je tak všechno. Za zajímavou skladbu prostoru si zastávka zaslouží 58%.